Tohle je jeviště. Může to být cokoliv. Může to být kdekoliv. Chtěla bych být postavou v divadelní hře. Vezměte obě figurky a postavte je doprostřed, čelem k sobě, tak, jak stály předtím. Jdete ke dveřím, otevřete a podíváte se dolů. Než se rozhlédnete po krajině, musíte ten výhled vycítit. Zavřete za sebou a opřete se o dveře. Hlavu máte sklopenou. Kdyby začalo pršet, v tomhle šeru to ani neuvidíte. Proto natáhnete ruku před sebe. Už prší.